Ahoj všichni, zdraví vás Takara ze Stínu Sakur. Vítám vás u dalšího vlogu. A opět se vám omlouvám, je to zase po týdnu. A mám taková období, kdy jsem hodně tvůrčí a pak zase období, kdy jsem v útlumu, tak teďka byl zase týden bez ničeho. Video jsem měla sestříhané, ale namluvit komentář se mi nějak nechtělo. No a kamže jsme to jeli tentokrát, tak tomuhle místu se říká Sengokuhara. Nachází se v Hakone a Hakone se nachází v Kanagavě prefektuře. Tohle místo je vyhlášené hlavně kolem října, začátkem listopadu, kdy tady tak jakože kvete v uvozovkách susuki tráva. Nic pro alergiky, ale pokud nemáte alergie na trávy a pily a tak podobně, tak tahle tráva se vám bude líbit. A susuki je velice typická pro Japonsko. Je to jeden ze symbolů Otsukimi, což je pozorování měsíce. Takže můžete vidět měsíc, rýžové knedličky a susuki trávu. Tohle místo tak je vyhlášené na tu susuki. A pokud přijedete hodně pozdě, jakoby v listopadu, tak už ta tráva není tak jako krásně chundelatá, začne to opadávat, takže nejlepší je asi půlka října, bych tak řekla, v Kanagavě. I když letos to počasí bylo takové zvláštní, protože jste si asi všimli, že na fotkách, hnedka u začátku vlogu, tak velký je v bundě. No a teď jsme šli v pohodě v tričku, jo? Že ty teploty jsou hodně jiný, než bývaly třeba před 3 rokama. Když se na to tak koukám, jo, teďka ty teploty jsou kolem 20, 18. Večer už nám teďka začalo přitahovat, už máme jako i 7 jsme měli, jo, ale jinak zatím přitápím minimálně. No a tady už je konec té cesty. Ta cesta tak ta je dlouhá zhruba 500 metrů, je trošku do kopečka. S kočárem se tam dá jet, ale je to takové, že prostě se zamakáte. Jo, ale kde je vůle, tam je cesta, se říká. Jo, takže jsme to dali, ale je lepší prostě vzít si Ergo Baby a jít to s Ergo Baby. Ty kamínky místy byly docela nepříjemné, ale tak trošičku nepříjemnosti musí být. Není to úplně lokalita, kterou si užijou děti, pokud nejsou sběrateli kamínku a tak podobně. Užijí si to tady spíše dospělí. No pak maličcí, tak ty si to užijí spíše ve skleněném muzeu, které jsem vám ukázala posledně. No a pak je tady také muzeum Malého prince. No a open air muzeum, kde můžete najít díla Picassa a dalších mistrů. Jo, takže určitě tahle lokalita si zaslouží pozornost. Mě muzea a galerie moc netáhnou, ale do skleněného muzea jsem zašla. Mě spíš zajímají tady tyhle ty pohledy prostě na tu Suzuki. V Japonsku se nenudíte. Ať jedete kam jedete, tak vždycky je co fotit, jo, vždycky je na co koukat. Jo, takže brzo začnu svůj 11. rok v Japonsku a můžu říct, že mě to tady neomrzelo. Na některá ty místa chodím i vícekrát, jo, každý rok skoro. Jo, takže fotilo se jako život, tady vám ukážu ještě pár fotek z toho, co jsme tak viděli tam. Co se týče podzimního výletování, tak už mám skoro splněno. Ještě chci se podívat na červené listí do Isehary, na Oyama. Jo, a pak ještě nějaký ten trip do Kansai, uvidíme. No a pak už se těšíme na vánoční iluminaci, no, jak už to tak bývá. Jo, ale držím advent, takže zatím ještě Vánoce neřeším. Tak a to už je ode mě všechno. Doufám, že se vám dnešní vlog líbil. No a budu se těšit zase příště. Mějte se krásně. Ahoj!